Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro. Televize z vašeho regionu. V prostorách kulturního domu se uskutečnil 25. ročník šachového turnaje pod názvem O pohár města Klatov. Přeji vám, aby jste byli spokojeni nejen s tím pobytem zde, ale pochopitelně také se svými výkony. Chtěla bych hlavně touto cestou moc poděkovat všem organizátorům, kteří se na pořádání tohoto turnaje podíleli celých 25 let. Oceněni byli hráči, kteří se zúčastnili všech ročníků. Chtěl bych pozvat na pódium tyto hráče. Je to pan Pavel Čečil, pan Jaromír Novák a pan Pavel Hoško. Už víme, že tyto tři hráči v podstatě vyhráli a vyhráli věrnostní pohár. Náš turnaj je devítidenní, máme k tomu ty doprovodné programy, je to soutěž v rapidu, je to jak pro mládež, tak pro seniory, tak potom volnej, open. Samozřejmě máme zde zase opět zajímavé hráče. Letos nás navštívili jakoby nezdálenější šachoví přátelé z Mongolska, z nich je jedna šachová velmistrně. Další potom, co pravidelně pořádáme, tak je v pingpongu, v beach volejbolu, v fotbálku. Takže máme spoustu doprovodných programů, které takhle můžeme využít. Malou raritou, kterou tady i letos budeme mít, tak je malá soutěž v deskových hrách, kde budou zvláštní druhy her a můžou si všichni přijít zahrát, vyzkoušet si i hry, které jinak normálně nevidí. V rámci našeho turnaje máme ještě potom jednu specialitu. Vzhledem k tomu, že v letošním roce vyhrál šachový oddíl Klatovy exkluzivní titul mládeže, a to samé se podařilo i před 10 lety, uspořádali jsme zápas šampionů mezi mistry z roku 2007 a z roku 2017. Jedná se o dvě kola v rapidu a potom se bude hrát 6 kol vzájemných zápasů v bleskové hře. Na zápase šampionů se mi jako líbí, je to hezký, že jsme se sešli vlastně jako tým, vlastně, co jsme hráli před 10 lety, jsem vlastně spousta těch spoluhráčů neviděla, tak jsem vzpomínky jsou samozřejmě pěkné, protože jsme byli dobrá parta. Hráči z tehdejšího družstva už jsou rozeseti různě po republice, protože někteří ještě studují, někteří už jako pracují, ale když přišli jsme tady s tou myšlenkou, že uděláme tady ten exibiční zápas, tak se všichni k tomu postavili velmi kladně a ochotně do Klatov přijeli někteří jenom na otočku, po utkání zase jedou zpátky do Prahy nebo různě jinam, ale každopádně jsme potěšeni jejich zájmem a ukázalo se, že v té době byla výborná parta a trvá to až do dneška. Tenhle turnaj se mi velice líbí. Sešli jsme se tady kompletní téměř. Ten druhý tým se sešel taky kompletní, což jsem nečekal. Myslím, že obě party byly dobrý a hlavně je důležitý ta dobrá parta, aby ten tým pak do toho dal to srdce a vybojoval to první místo. A chci takhle poděkovat všem mým spoluhráčům a trenérovi, že se nám takhle věnovali a že s námi všichni jezdili a dokázali jsme to konečně. No tak družstvo těch mladých šachistů, to je zase složené opravdu z více hráčů z různých míst. Nejsou to jen Klatováci, máme hráče i z Plzně nebo z jihu Čech. Teď došlo k vyvrcholení toho celého děje postupného zlepšování a došli jsme až k vítězství. Jinak samozřejmě v oddíle jsou další děti, jejich možná 10 až 15. Z těch se budeme snažit to družstvo postupně doplnit. Celkem se dá říct, že v oddíle jsou hráči, dejme tomu, už od 6 let a končí to až u pana Nováka, předsedy, 83 let. Přátelské utkání bylo velice vyrovnané. Nakonec o jeden bod zvítězil tým z roku 2017. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.